Dneska jsem se rozhodla vyzkoušet svůj skotský outfit proti mouchám na trénink, protože mi neustále lezou mouchy do nosu, takže dám vidět, jak to půjde. Kolik toho vidíš? No, celkem prd. Já si připadám jak v temnotě. ale muchy na nás nejdou. No, muchy ne, no, ale já se připadám strašně divně v tom, jako, tak jako omezená. Jo, určitě jo. No, jo, to je úplně, jo, jako, okay. Tohle je lepší asi. Ale tohle je lepší, no, takhle. To je... Tak co? Jak vidíš svět? Dobře, skoro stejně, jako když to nemám. No. Tak takhle to my teda nevidíme.